nechá. Tak si, Jirko, pozor dej, léta pěkně ohlídej. My, co jsme se tady sešli, chceme ti dnes přát a zároveň mnohou radu do života dát. Když byl Jiřík malý hošík, neunesl ani košík. Však škola nebyla jako hobby. Kdo je zvědav, ať tam chodí. Lepší nežli učení je sportovní nadšení. Hodil tašku za vrata, převlékl si kaťata, na plácku se fotbal hrál, hned tam Jirka pospíchal. Když ho táta dostihnul, na prdelo vystřihnul. Učení si vážně bral, nástrojař se z tebe stal. Tohle černý řemeslo penízky ti přineslo. Vojna tě zas zocelila, do života připravila, a když přišlo na mlouvání, velký šarm byl jeho zbraní. A Janček odběžel dál, dědeček se z něho stal. To snad není k pochopení, vždy to na něm vidět není. My mladší jen koukáme, co on všechno zastane. Starost o rodinu, barák veliký, taky je nutné nakrmit králíky. S pejskem na procházku doběhnout a pak na Florence najednou zaběhnout. Hasičina, to je pěkná dřina, může hořet od komína, preventisti poplach mají, o bezpečí lidí dbají. Žádný neví, co ten hasič zkusí, když tu krize hasit musí. Ty pracuješ bez oddechu, hasičině ku prospěchu, hasiči tě rádi mají, na pomoc tvou spoléhají. A když přijdou soutěže a bály, Jirka nikde nezahání. To když byli ve staráku plesy, dokonce se držel basy. A pak do mohu si Jiřík bral, cestu kokrál. Když je někdy nakupeme, tak to pěkně slízneme. Zařvat umí jako lev, to by se až jeden lék. Všechny akce hravě zvládne, naházené přímo vládne. Vítězství se zapít musí, tak vidíte, co ten Jiřík zkusí. I když po mládí začíná být veta, s důchodcema jedeš třeba na kraj světa. Po mejdanu oči se ti klíží, kolena tě bolí a taky v kříži. To konopné mazání kolena vždy zachrání. K tomu piva voják, stojíš jako voják. Ať je tvoje cesta dlouhá, z každé kapsy tisícovka čouhá. Štamprlička po ránu, na den dodá elánu. Zdravíčko měj železné, ať ti nikdy nezrezne. Denně pracuj jenom chviličku, popíjej pivo a ne vodičku. Dobrých přátel, ať máš dosti, dlouhý život bez starostí. Děkujem ti za pozvání, přijmi naše blahopřání. Nyní chopíme se číše, ať ti život šťastné kroky píše. To ti přejí hasiči a kamarádi, protože tě máme rádi. Dobrý. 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 Dobrý.